vás někdy, jak silný je nejsilnější alkohol na světě a jak vlastně chutná? Ne? Mně jo, tohle je spiritus a tenhle krasavec má neuvěřitelných 95%. Problémem je, že se v Česku nedá sehnat a tak jsem na lov musel vyrazit k našim sousedům do Polska. Tak jedem. Momentálně se nacházíme někde nad Prahou, směrem na Ústí nad Labem, kousek od hranic s Polskem i s Německem. Cíl je dostat se do Polska a my prostě nevíme, kam do toho Polska pojedeme, ale jedno víme jistě, chceme jet přes Německo. A právě jsme přijeli německý hranice, kámo. Honzo, yes. Honzo, já bych toho pravačku moc nemáchal. Já mám strach. Nesedíme v Audině, ale takhle nějak jsem si připadal teďka. Máme tady live update po dalších 200 kilometrech. Je 1:15. My se nacházíme v Berlíně a kvůli téhle debilní značce Umweltzone se tohle krásný auto, který je nový nablejskaný, nemá jedinou chybu. Já ho miluju. Ne. Tak nemůžeme pokračovat dál. Buď pojedeme na té koloběžce tamhle, co svítí, což asi spíš ne, nebo zvolíme trošičku víc safe možnost, což je tady v centru Berlína Bolt. Naše další lokalita je Brandenburg Gate, nebo takzvaně, jak by řekl Němec, Brandenburg je to! Tak jo, asi jedeme. Hele, pojede pro nás Nabil. Nabil? Nabil. Do you think that is gonna take us... Do you think that is gonna take us to our destination? When you go back today? We go to Poland as well. Poland? Yeah. No. Nacházíme se přímo pod Braniborskou bránou. Tohle je samotný střed celého Berlína. To je úžasný. Kecám. Je to jenom brána. Ona ani nesvítí. Dobře. Takhle. Kvůli tomuhle jsme sem teďka udělali zajížďku třeba 80 km. Dobrý, no, tak si uděláme fotku, jo? OK, mám dvě. To je první. Tady jste i vy. Napadlo tě to samý co mě, že jo? Když nechce světlo od Braniborský brány za náma, tak my musíme to světlo za tou bránou vzít sami. Petře, 3, 2, 1, teď. Co říkáš na to světlo? Kámo, těm němčůrům něco pustíme. Jsem něco jako národní obrozenec. Jožina, kdo přivede? Já si myslím, že nás fakt zastřelí za chvíli. Hele, tamhle jeden, druhý, třetí, tři snajpři na mojí hlavu teďka, Mířej, pojďme. Balíme to, jedeme dál, kámo, jedeme dál. Narazil jsem na problém, jo, podívej. Tohle je fotka, kterou jsme vyfotili teďka u té Braniborské brány a já bych ní rád přidal písničku, že jo. Jsme v Německu, takže napíšu, že jo, German, nějaký německý písničky, tohle je první výsledek. Hoďte mi follow na Instagram, protože po celou dobu tohohle výletu a tohohle natáčení tam byly studička, který vy jste neviděli tady na YouTube. Trvalo to dlouho, rozhodli jsme se, že pro Spiritus pojedeme. Kamo, jak se to jmenuje? Z Čečín a u toho, u té příležitosti, kámo, si smočíme nožky v Baltu. Byl jsi někdy v Baltu, kámo? Studený, co? No. Před náma je ještě pár hodin cesty a my jedeme. Tři hodiny 42 minut, dojeli jsme konečně do Polska. A jenom takový fun fact, jo. Jeden zlotý je 5,50 korun. Diesel je tady za 6,59, což je 36 korun. Ta nafta je tady levnější než v Česku. A to jsme u dálnice, kámo. Naše cesta tady ale samozřejmě nekončí, protože my jedeme k moři. Já jsem z Česka, takže já oklepávám, jo. Nejenom Fimfulína, ale i tu naftu, protože jsem zažil krizi. To je zima? Nepovídej. Ty nemáš ogi mikinu, no tak to je pak jasný, ta by tě zahrála. Kdy večer? Ale mají párky. Já vás poprosím, 6 a 2x ten mega hot dog. A jaký sosy? Jaký sosy? Sosy třeba česnekou. Se učím. Polskýho?
Polsky, no jo, učím se polsky. Jsem tady na dovolený. Já rozumím. Vacation, vacation time. Tohle je moje první jídlo, co není pizza. Za poslední dva dny. Pane bože. Pokud jste neviděli video, kde jsme jedli pici, určitě se na to podívejte, to video je naprostej banger. Blad si myslí, že je kůk, ale přitom má Downův syndrom. Lepší mouka v trenkách, než tvarůžek v trenkách. A jelikož jsme se úspěšně dostali až přes polské hranice, tak jsem si na oslavu připravil písničku. Tylko jedno v glově mám, koksu 5 gram, odlehčeť sám, v krajině zapomnění. Kamo? Postoj dla klientů, max čas postoju 2 gač. Goji. No 2 gokoti jsme, ale kamo, jsou to 2 minuty nebo 2 hodiny. Že teďka jsem nějakých 20 hodin bez spánku, což je samozřejmě nepříjemný, ale 50 hodin bez spánku bylo něco mnohem horšího. A to už mám za sebou, tuhle challenge, to jsme natáčeli. Mít otevřený oči je fakt normálně bolest, kámo, to řeže. A budeme vymyslet místo, kde přespíme, no. Jsme 690 km od Plzně. Jsme vyloženě tady u Baltu, kámo. Tady si můžeme sjet do Östersin, Kelmersind, Vinir, Skagrek, Kattegat. A nesmíme zapomenout na Mirjakir, nebo na Steinkir. Tu jsme my, to je moře. Já nevím, jak to říct. Já jsem si, kámo, do Vejzu zadal, že se chci dostat z jednoho břehu na druhej. Byla tady taková rozsvícená silnice, říkám, jo, já jsem najedu. Kámo, my jsme na trajektu a jedem do Dánska. My jedem do Kopenhagen. 5:41 a my jedeme jenom z jednoho břehu na druhej. 3 minuty po 6. hodině raní, mě už ovíjí mořský vzduch, kámo. Jsem pod lampou na parkovišti, který jsem v životě neviděl. Po cestě jsem měl 5hvězdičkový hotely a já strávím noc ve svý oktávce, kámo, to je prostě jak z filmu, to je jak z hororového filmu, actually. V tomhle kufru jsem převážel nějaký sklenice, zjistili jsme, že jsou, jak to říct, úplně na mrtku, my budeme spát na střepech, asi se na tom ve dvou nějak vyspíme, jdeme vytopit auto. Ať tu noc přežijeme, čekají nás třeba, nevím, 4-5 hodin spánku. Petko říká, že tak 12, ale na to není čas. Mně už odchází hlas, protože abychom neusnuli, tak jsme si celou cestu v autě zpívali. Jenom teda podotknu, že bez vás by takovýhle videa prostě nemohly vznikat. Takže ještě jednou, pokud jste nedali like po tohle video, kopněte ho. Pokud jste nedali odběr, kopněte ho pro víc takovýhle šílených videí. A nezapomeňte taky tenhle kanál podpořit zakoupením merče a nebo členství. Takže vám všem členům od srdíčka děkuju, že tyhle sračky podporujete. Pro všechny členy tohohle kanálu právě teďka vyšlo bonusový video, kde budou všechny nepovedené záběry z toho, co tady teďka točíme. Jdu srát. Takhle si tady hovíme. Kufr auta. Takhle to tady vypadá. Tady je klima, která běží na high, takže na 30 stupňů. Jak se polsky řekne dobrou noc? Kurva, zasni! Tady jsem já a my se uvidíme ráno, my jdeme chrápat. Dobrou. To bylo úplně prázdný. To bylo úplně prázdný parkoviště. Noc je za náma, je 12:30. Já nejenom, že slyším, ale já i dokonce vidím moře. Kam jsme se to dostali, kámo? Lov na spiritus oficiálně začíná. To je neuvěřitelný. Ogi Company na dovolený. Kurva bober! Kurva bober! Kurva gridže! Že? Kámo, loď? Na té lodi je napsáno like a odběr, kámo. Crazy. A dost, já už se tím nebudu tajit. Ve skutečnosti. Sem chodím každý ráno běhat, víte? Samozřejmě nesmíme opomínat ranní hygienu, že jo? Je to fakt slan? Na tak písek. Kámo, když jsme minule jeli na ten nejúřodnocený hotel, tak jsem se bál víc toho, kde skončíme. Pečka. Máme pláž, separé, kámo. Co nám tady chybí? Teplo? Teplý oblečení? Holky? Ne. Nám nic nechybí. Máme tady racky, máme mušličky. Tak ono budu vám kecat, chtěl jsem se tady dneska koupat, ale fakt na to mrdám. Krásný den. O, ty moje kartáčky. Ty furt nosím po těch kapsách i na ty kalby, ne? Hele, vole.
Ambulka testáku, tady byli kluci ze Svegliftu. Nasávám vůni baltu, u toho se chystám hodovat si svoji snídaní. Pé se mi tady nechtěl rozdělávat oheň na pláži, plynovej hořák jsem zapomněl, takže... Že aspoň takhle. Následuje váš oblíbený segment Taste Test. Máme tady malinový jogurt. Lžička. Já se nemůžu smát v polštině. Podívej, oni mi to už předmíchali. Vezmi si, že jsi místní, který sem každý ráno chodí venčit svého německého ovčáka. Každý ráno tady máš nerušenou procházku po pláži. A najednou jedno ráno tady objeví kripl z Česka a za ním ještě větší kripl s kamerou. A oba ty kriplové si dělají snídaně na pláži. Já jsem zálesák, jo. Trocha písku nikdy nikomu neuškodila. Jak řeknu polsky, že to jídlo je výborný. Jídlo je výborné. Honzo, ty seš nalitej? Ne, snažím se mluvit polsky. Jedno vím ještě. Tohle není Titanic. Jsi někde tam venku, Spiritusy. Ale já si tě najdu. Nenajdeš. Ale najdu. Nenajdeš. Vy jste mi do komentářů psali, že byste chtěli víc fitness videí, protože jste si všimli, jak jsem nakorbenej, že jo? To je jasný. A já jsem si pro vás dneska přímo z pláže připravil Honzův home workout plan. Budete k tomu potřebovat pláž? Začneme jumping jackama. Přecházíme na vykopávačky. Poslední, ale rozhodně nedílnou součástí tohohle workout plánu jsou hvězdy. Ještě jednou, že jo? Jak řeknu i u polsky. Ščečí! Polsku. Polský samochod. Hello, you can say vitai. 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 Or you can say cześć. That's cześć. Cześć. Do widzenia. Do widzenia. Papa. Papa. Jak się masz? Jak się masz? Jak se máš, Petkol? Dojeli jsme do Štětína, finálová destinace, kde se 100% nachází Spiritus, ale máme hlad, extrém. Já bych to viděl na to, že ochutnáme nějakou místní specialitku. Jedem. Češ! Češ! Jedeme na oběd, chceme ochutnat něco místního a já se pokusím celou tu objednávku zvládnout v polštině. Přátelé, nacházíme se ve městě Szczecin. Nejenom, že se to město strašně nebylně jmenuje a ještě hůř vyslovuje, ale tohle místo má 404 tisíc obyvatel, což je srovnatelný. Kolik má Brno? Napíšu Brno a ukáže mi to, vole, horní dolní, vole. Kozodírky. Ten počet obyvatel je naprosto shodný s Brnem, plus minus pár tisíc, takže jsme dojeli do polského Brna. Ale furt se tady připadám líp, protože tady nejezdí šalina, ale jezdí tady, počkej. Tramvajový. Jezdí tady tramvajový. A tramvajový mi zní teda rozhodně líp než kámo šalina. Mimochodem zase jsem otevřel TikTok po nějakým čase. Vyděláte klipy z našich videí, vyděláte edity. Vy jste úplně fantastický, díky moc. Nejenom, že vaše edity na TikToku repostuju, ale můžeme nějaký edity používat i ve videích. Fakt si cením vaší práce, dělejte edity, je to pecka. Počkej, najdeme někoho, kdo nám poradí, jak se tady to místo vlastně vyslovuje. How do you pronounce this place? Szczecin. Szczecin? Szczecin. Did I pronounce it right? Mm-hmm. Tak už se tady připadám jako místní přátelé. Turkusova, Gumienče, Turkusova. Uděláme speedrun na vyhoštění z Polska. Karčma Polska, jo? 4,4 ze 4400 recenzí. Mělo by tam být nějaký tradiční polský jídlo, což by mohl být třeba pirohy, kámo. Kámo, dáme si to v tom chlebu. V chlebíčku, mňam, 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 mňam. To bude pochutnáníčko. No, styl, styl. Je to jakože tego nie zmiješ, tetu jakože to už nesmiješ. Negociuj ceny, likvidace sklepu. Jo, když jsme u toho sklepu, kámo. Víš, co znamená slovo sklep, že jo? To poží. Jo, co to znamená? Obchod. Mhm. A Petře, co se stane, když ztratíš v Polsku děti v obchodě? No. Máš problém. Máš problém. Máš problém, to je samozřejmě, ve všech státech je problém, když tam ztratíš svoje děti, že jo, v obchodě. Polština je takový hravej jazyk, je tady jedna taková fráze, moje oblíbená, vykřikují jenom v Polsku. Šukám děti v sklepě. Češi, nestrácíte svoje děti v polských obchodech, jo? A už vůbec se nedvažte polsky hledat nebo vysvětlovat, co s nima chcete dělat. Naučil jsem se pár základních frází, jo? Hledám tradiční polské jídlo. Šukám tradičního polského jezení. Chtěl bych se napít prlivé vody. Poproč se vode gadzovania do piče. Okej. Okay. Nebudu by na polštině, kámo. Paní je moc hodná. I think there's the... Micha pirogo? I want goulash, maybe? Okay. Thank you. Zrovna jsem na hajzlu řešil docela akutní problém. Kde se můžu vychcet?
Pardon. OK, takže co přede mnou leží? Jsou přátelé pyrohy. Co jsou to pyrohy? Dejme tomu, že to je nějaký national dish, jo. Je to jako když přijdeš do Česka, dáš si prostě svíci s šesti knedlema, že jo. Já jsem si dal nějaký mix, tady, takže by tady mělo být víc druhů. Preferoval bych slané, jo. No, je to normálně deep fried. Sýr a zelí cítím. Ty zkusím ještě druhou. Maso to moc necítím. V tomhle cítím huby a zelí. Je to takový. To jako je to dobrý, ale úplně tě to jako nevystřelí z kalhot, rozumíš? Hele, třetí druh, tohle by mělo být čistě masový. Tohle je fakt dobrý. Jsi zobjednal bochník chleba. Je odklopíš. To je prostě gulášek. Tohle nemá chybu. Jíš ty citrony z té vody? Dostali jsme bombónek. To je jedna věc, která mě opravdu sere. Podívej, jo. Je pět. Vidíš to? Jo. Co vidíš? Řekni mi, co vidíš. No kámo, ono to na té kameře vypadá hodně světlý. Dobře, tak v reálu je kámo tma jak koko. Jack Sparrow. Nebo spíš Jack Sparrow. Tady by mohli mít spiritus. Dobrý den, šukám spiritus. No. Ale já ten spiritus získám. A víš co? Pak se s něho vykalím. Když se Čech snaží mluvit polsky, je to roztomilý, mají to rádi Poláci? When someone that is not from Poland try to speak Polish, do you find it offensive? It's a good idea that they try to like speak Polish and that's very hard like language. I have one sentence. Rate my form, okay? Osoba, která mě filmovala, porvala mě, potřebuje pomoci. Oh. Oni by mě nechali umřít tady. Dobrý den. Kde mohu koupit spiritus? Spiritus. Spiritus. Alkohol. Strong. Perfekt. Děkuju. Snad to nebude tykání. Vítám. Či spredaješ spiritus? No. Jsem si 100% jistý, že jsem paní tykal. Paní z toho byla docela hotová a já docela taky. Mám jedno eso v rukávu. Pojďme najít nějaký obrovský obchoďák, kam. Chce to jeden velký nákupák a trochu trpělivosti? Spiritus bude, kam. Pojď se mnou. Vidíš to? Tohle, kámo, bude cílová rovinka. Už nám tady napoukly balonky. Hele, alkohole. Ty krávo, tady to bude. 95%. Tohle byl ten nejšilnější trip mýho života kvůli takovýhle flašce alkoholu. Vyhráli jsme, kámo. Můžu to oslavit písničkou? Tylko jedno v hlavě mám, koksu pěn. Vyhráli jsme, máme to, ale je tu jeden problém. My se musíme dostat ještě dneska domů. Takže ochutnávka až v Česku. Tak jo, tak jsme konečně dorazili do Česka a jdeme to pokoštovat, přátelé. Koštovačka je tady, hele. Tady si vezmu štamprdlu a už to leju. Ty vole? Co tady děláš do píči? Ale počkej, tohle to je jako počkej, tak příjemná návštěva. Příjemná návštěva, tak to si dáš se mnou, že jo? Co to je? Čuchni, no. Ty jsi neznal ty procenta vlastně, vi? Ne. Tak to si nalej víc. Kámo, to ses posral. Kámo, jakože jsem to od voka oddělal docela jako, dobře. Jakože jsi alka. Chceš to fakt dát na ex? Tak jako se uvědomuješ si, jakoby, co teďka tě čeká. Nevím. Dobře. No, cucni si. To je ale jako fakt odporný, kámo. To se nedá, ale ty si něco na zapití. Máš tady něco? Cokoliv, kámo, pitelný. Jo, jasně, něco na zapití. Kámo, co jsi kokot. Co, na zapití? Tak tohle vyřadíme, to je jednoduchý. Tatra, ty vole, jakože budem řadit 95% a 70% Tatra. Máš pravdu, já přinesu něco lepšího, ty vole, počkej. Jako jestli chceš vytáhnout všechny flašky, co tady máš, já chápu, že jsi alkáč, to je v pohodě. Něco za chvíleho. Já jsem myslel spíš něco nealko, no. Jo, a tak pro tebe, to mám taky, počkej. Hele, Morgan je dobrý, Jack je dobrý, s Olin jsme... Tak a dost, Morgan, odchod. Kámo, zelená do píči, vali, to je v pohodě. Odchod. Tak tomu můžeš říkat pumpovačka žaludku. Víš, že se pobleju? Spíš půjdeš na tu pumpovačku. Jsem dneska řízek. Ty jsi taky takový řízek, Mori, to vyletí, neboj se. Na zdravíčko. Už tě to tady točím. Hele, co myslíš? Pojď ho víc. Je vidět, že jsme alkáči. Hele, prostě tam kopnem. Čau. Kdo je první? Já, klidně. Dobře. Tak. Zbav mě to nic neudělalo třeba. Jo? Já se ti ukázal, že jsi... No, everybody would fall for it, it's real. To není jako instant damage, vole, to je, kámo. To je pojím. No nic, druhej, ne? Ne. Já jsem dlouho neměl, kámo, slzy v očích z alkoholu. Technický líh má míň procent. 92, myslím. Mně se líbí, jak tady všichni známe, ty vole. Jaký máš ty vztah k alkoholu? Těžko říct, jako, hele, co teče, vypiju. Takže pozitivní. Dáme ještě panáka? No tak, ale menší je trošku.
Já už nechci. Já malinkýho. Já nechci. Zastav mě, zastav mě. Stůj. Můžeš tam dát kosku ledu? Ne. Ty skurvená svině. Dus. Dobrý, víte, jo? A to mám za sebou, to nejde. Ne, tak pojď. Ty skurvená. Kámo, to není možný. Pojďka, to kaž jeden? On je fakt Polák, že jo? Ne, on je prostě píča. 4 dny neřídím. Tak my jsme přijeli McLarenu, že? Taky jsme docela viděli. No vole, korveta. Pecka ne. Co nevěděl, že korveta má to, ty vole? I zadní sračky. Tak kde stojíte? Jsme to třeba tak tolik od nějakého Mercedesu černýho. Vlastně jsme ho ťukli, viď? My jsme... A já jsem ho pak vzal tím klíčem, viď? Hm? To je tvoje? Ty debile! To začínám to třeba cítit, co vy kluci? Já jsem píči. Kámo, ty zapleš ten stream, budeš úplně na káry. No lidi, sorry! Dáme ještě jeden? No tak jo. To má 95%, jako... Ale jsme správně tří, by nemělo... jsme tří. No. Čau, čau. Tohle je dobrý. Tohle je fakt v pohodě. Jak se cítíš? Skvěle. To jsou slzy? Štěstí. Ty jsi vysloužil za dnešek svoji vlastní první cena největšího kaliče v tomhle tom houseu. 48 000 lajků a sporem natočíme další video. Nevypijem, kamo. Na ex. Ne, ne. Vypijem mi dva špirituse. Dva? Jeden. Jo. Takže kolik lajků za tohle? 48 000. 48 000 lajků a sporem spolu vypijeme flašku spiritusu. Poslední. A ti není zima. Mori, jsem rád, že jsi mě tady uvítal. Čau, kluci, mějte se, hele. Čau, čau. My jdem chlastat dál. Jo, my taky. A v autě. No já můžu, já neříkám. Dáš taky ne? To byl dobrý výlet. To byl fakt dobrý. Honzo, ty jsi to fakt přehnal. Ano. Outro, konec videa, konec videa. Já jsem se dneska mohnul kluci v koupelně, ale jsem se poblil.